Takže dobrý podvečer, dámy a pánové, domovarnice a domovarníci, čtenáři, v tomhle případě posluchači, diváci serveru Pivo Pivo. CZ je tady první stream, který je určený zejména domovarníkům, a to hned taková vyšší dívčí formou. Vlastně diskuse se bude točit kolem mix fermentation, vlastně forma míchání různých kvasničních kmenů. Já jsem si pozval odborníka v domovarnické scéně, asi největšího. Ahoj Vojto, Vojta Hudeček, pokud ještě neznáte, já myslím, že jste ho, pokud se o tady tu věc zajímáte, tak jste ho určitě na nějaký akci potkali. Takže Vojto, já tady hned pustím tvoji prezentaci. Ještě vlastně, proč tady ten stream vůbec vzniknul, si dovolím říct, je to vlastně, že na Moravské vernisáži piva a pivní festivalu bude první roční degustační soutěže domovarníků a ty máš za úkol připravit vlastně tady to mix fermentation. Proto jsme se dohodli, že vlastně si o tom budeme dneska povídat. Takže Vojto, máš slovo a je to tvoje. Díky. Ahoj Honzo, já děkuji za pozvání do pořadu. Takže dneska se budeme teda bavit o tom mixed fermentation, což je smíšená fermentace. Řekněme, že já jsem si tady udělal takový jako krátký úvod k tomu. Nevím, jestli mě to půjde. Ano, už to můžeš klidně. Jo, super. Takže vlastně to mix fermentation nebo česky smíšená fermentace, jedná se o kvašení piva více různými organismy. Vlastně ta inspirace pochází z nějakých tradičních pivních stylů, jako jsou třeba lambík, oude, geze a dalších jiných. A v poslední době se to hodně začíná jako používat i v tom kraftovém světě, tady ta smíšená fermentace, přičemž se využívá zase těch moderních jako znalostí mikrobiologie a nějaké jako pivovarské technologie, když jsme schopni teda daleko lépe vést to kvašení, než bylo možné třeba v minulosti, jak to dělají v těch tradičních pivovarech, třeba v Belgii. Já tady mám jenom takový krátký jako rozdíl o tom, vlastně nejvíce, co se používá v pivovarnictví, a to jak ve velkých průmyslových pivovarech, tak v kraftovém světě, je taková ta single strain fermentace, kdy se používá jeden kmen kvasinek, tím se zakvasí a vlastně ten jeden kmen kvasinek je zodpovědný vlastně za celé to kvašení. Jo. Vůči tomu je ta smíšená fermentace jiná v tom, že máme tam více různých mikroorganismů, které spolu často soupeří nebo spolupracují nějakým způsobem. Chovají se jinak než v té kultuře, kde jsou samotné, kde vlastně dominují celou tu mladinu, tak tady vlastně se chovají jako jinak v tom smyslu, že vytvářejí třeba některé látky obranného charakteru, a to jsou zase věci, které se v tom pivu nějak projeví senzoricky a něco, co tam třeba chceme. To, co je jakoby taková jako jedna z hlavních, nebo jeden z hlavních znaků té smíšené fermentace, je to, že je hodně pomalá. Často jsou to jako týdny, ale i měsíce nebo roky. Jo. To pivo vzniká třeba několik let, takže vlastně z pohledu tady toho, tam jakoby můžeme očekávat, hlavně teda, když by někdo s tím chtěl začínat, jako z těch domovarníků, tak očekávat, že to nebude mít za týden nebo za dva týdny nějakou oslavu a že si na to může počkat. Proč jsou ale ty piva podle mě jako zajímavá a proč stojí o to je dělat, když to teda trvá tak dlouho? Je ta komplexita. Vlastně pokud máme ten jeden kmen kvasnic, tak my víme, že při různých teplotách, při různých podmínkách dosáhneme nějakého toho profilu, nějakého toho organoleptického profilu toho piva, ale tady u té smíšené fermentace vlastně získáváme tím, že tam je více různých organismů tu komplexitu. Jo? Ta komplexita je dána nejenom teda tou smíšenou fermentací, ale ještě dalšími prvky, které se v tom často používají, jako je třeba dřevo a tak dále. Jo. Takže za mě teda smíšená fermentace je sice pomalá, když to tak řeknu, co se týče toho času produkce, ale zase člověk za to odměněný tou nádhernou komplexitou, kterou znáte z těch tradičních druhů piv, mixed fermentation, jako je třeba Outbrin nebo Flanders Red. Já teda na začátek té prezentace přejdu k tomu, že představím ty jednotlivé mikroorganismy, ty mikroby, které se v tom používají. Já se teda dovolím, jsme se dohodli, že když tak se budu ptát,
Jasně, fermentation je i varianta čistá kultura, čistá kultura. Bereš to i tak, anebo to je u tebe, z tvýho pohledu je to, jak jsi říkal, breberka čistá a breberka jako sezon a bread, nebo... Výborná otázka, Honzo, já jsem o tom chtěl vlastně mluvit a zapomněl jsem to říct. Já mi tady vlastně v tom pojetí mixed fermentation nebo smíšená fermentace, co budu dneska používat, tak nebudu mluvit o tom, když se používá třeba více různých kmenů Saccharomyces v jednom kvašení, hlavně teda z časových důvodů. Nebudu mluvit ani o kulturách quake, což jakoby je taky vlastně smíšená fermentace, ale myslím, že to zaslouží úplně jakoby vlastní svůj prostor. Potom se vlastně vyhnu i spontánnímu kvašení, protože to je zase, co se týče jako senzoriky někdy podobné, ale vlastně jakoby ty principy jsou taky jako úplně jiné, takže to taky necháme bokem. A nebudu mluvit ani o kettle souringu, což technicky je vlastně, není ani smíšená fermentace, ale často se to jako v kombinaci s mixed ferm používá. Takže to jsou věci, které vlastně dneska se v tom povídání neobjeví a budeme se věnovat takovým tomu opravdu, jenom když se používají různé druhy organismů v jedné mladině nebo při tom kvašení jako spolu, což já potom jakoby ty pivní styly nebo ty kombinace nějak jako projdu a ukážu, co je asi tak jako možný. Jo? Já si tady dovolím ještě dvě věci, pokud nás tady sledujete, koukám, že tam je očí 12, 13, 15, takže nejsme úplně sami v tomhle vysílání. Pokud byste měli vy, ty, co nás teď sledujete, měli dotaz a je to, ať sledujete ať už teda YouTube Pivo Pivo, anebo Facebook Pivo Pivo, tak prosím vás dole, když napíšete otázku pod to vysílání, tak my bychom to měli vidět a zkusíme na to odpovědět. Takže bychom byli rádi, kdyby to bylo interaktivní i s vámi. A jak opakuji, jak YouTube, tak Facebook, dole napište otázku a my bychom ji tady měli vidět. Případně napište jenom pozdrav, že na to vůbec koukáte. Tak, děkuji. Tak, já taky děkuji, jsem rád, že se někdo dívá. Takže já teda začnu tím představením mikroorganismů, které se v tom smíšené fermentaci používají. Takže vlastně to, co je jakoby přítomno nejvíc, jsou klasické pivní kvasinky. Mohou to být často i nějaké divoké, nedomestikované kmeny nebo nějaké směsi, ale vlastně za to hlavní kvašení, za to co jako způsobí to největší prokvašení mladiny, v drtivé většině případů jako může ta Saccharomyces. Často se teda používá v tom primárním kvašení a právě do toho sekundárního kvašení se přidávají další jako jiné organismy, jako jsou třeba ty Brettanomyces, což jsou vlastně divoké kvasinky, vlastně mají normální metabolismus alkoholového kvašení. V případě, že je přítomen kyslík, což jako ve větším množství je jako nepříznivé, tak oni vytváří kyselinu octovou, kterou často v malém množství třeba u těch lambiků nebo právě u těch Flanders Red pivních stylů Oat Brin, často tam ta octová kyselina je. Je to běžný kontaminant piva, vína a vlastně je to součástí spontánně kvašených piv. Ono obecně tady tyhle ty organismy, které se v tom mixed ferm používají, jsou jako častými kontaminanty piva a vlastně to, co si myslím, že ty historické styly prezentují, tak je to, že vlastně z toho udělali, z těch kontaminací udělali přednost. Místo toho, aby se jich snažili zbavit, tak je vlastně použili k tomu a nějakým způsobem byli schopni jako řídit to kvašení tak, aby tam tady tyhle ty běžně kontaminující organismy vlastně udělali to, co potřebujou. Co se týče té Brettanomyces, tak tam máme čtyři druhy. Ta nejčastější používaná, nebo ta, co se nejčastěji používá a vyskytuje v pivech, je Brett Bruxellensis. Ty profily jsou velmi zajímavé, různé od tropického ovoce až po nějakou plesnivost, spocené koňské sedlo, koňská oháňka. Tady obecně ten komplex tady těch vůní a těch profilů Brettanomyces se označuje anglickým termínem funky nebo funk,
A vlastně znamená to jakýsi charakter těch Brettanomyces. Poznáme často tak, že vytváří na hladině takzvaný kříz, anglicky pellicle, taková jako nevzhledný povlak, který často jako se na těch pivech vytváří a jakoby pro tu produkci je charakteristický. Když teda přejdeme dál, tak dalšími důležitými mikroorganismy v tady tom ten mixed firm jsou bakterie mléčného kvašení, jsou to většinou rody Lactobacillus nebo Pediococcus. Ten Lactobacillus, víceméně to, co je jejich příspěvkem do toho profilu, tak je ta kyselost. Jo? Ten Lactobacillus a Pediococcus, oni vytvářejí kyselinu mléčnou a vlastně produkují v tom pivu, to je ta kyselost. Jo? Ten Lactobacillus je takový jako málo tolerantní k chmelení, většina kmenů vydrží okolo těch 8 IBU. Ty se právě na ty cílí výrobci tady těch Outbrain nebo Flanders Red piv, co se týče toho Pedio, nebo třeba Berliner Weisse, to znamená těch německých kyselých piv. Ten Pediococcus, ten zase více se uplatňuje v lambiku, jo, to znamená v těch spontánně kvašených pivech. A ten Pediococcus se vyznačuje tím, že zvládne vyšší chmelení, ale je jako pomalejší v produkci té kyseliny mléčné, trvá to díl, proto ty lambiky jsou nejdelší vlastně piva, které vlastně vůbec, jejich výroba trvá nejdíl, asi tak. Já bych si asi jestli to nevyzní hloupě, ale vlastně to, co tady teď ukazuješ, a zejména u těch spontánně kvašených piv, tak to za nás míchá příroda. My se tady bavíme o tom, co můžeme míchat domovárník jakožto sládek a vybírat si. I když tady neslyšel jsem o nikom, že by měl ještě Pediococcus, že by tam si přidával do piva Lactobacilli, no. Zejména díky kettle souru a dneska rozšířeným takzvaně kyseláčům je zcela běžná záležitost. Já bych si tady jenom dovolil, vpravo vidím, já tady na to kliknu, byste to měli vidět i vy, že tady nejsme sami, takže my děkujeme. Plus tady potom máme menší stížnost, že ahoj, texty na prezentaci jsou trochu rozmazané. Já tady vidím dobře, ty asi taky vidíš dobře, já doufám, že to není pro vás rozmazaný, takže by to bylo nečitelný. Nevím, jestli to je díky přenosu, nebo jsem tady sice na pevný lince v Hradci Králový, ale doufám, že to bude pro vás celkově použitelný. Takže já vám děkuju za vaše komentáře. Samozřejmě budeme rádi za nějakou formu spolupráce. Tak, pokračujeme. Omlouvám se, že do toho skáču. Jo. Dobrý, takže jedem dál. Já tady mám ještě takové jako poměrně minoritní mikroorganismy, které se používají v těch mixed firm. To jsou třeba malolaktické bakterie, které přeměňují kyselinu jablečnou na mléčnou. To se používá v případě, že se třeba do toho mixed firmu dává větší množství ovoce, které obsahuje kyselinu jablečnou, která je taková drsnější. Proto když to ty malolaktické bakterie zpracují, přemění na mléčnou kyselinu, tak to má takový jemnější. Potom nádech. Další je Lachansea, to je kvasinka, která umí tvořit kyselinu mléčnou. Dá se použít i jako samotná a ten nejčastější produkt, nebo ten hlavní produkt, který jako máme na trhu, je ten Philly Sour od Lallemand. A to je vlastně kvasinka, která vytváří kyselinu mléčnou. To znamená, je možný dělat kyseláč bez bakterií, úplně bez ketosauringu. A přesto vlastně přes tady tuhle tu kvasinku. Potom tam jsou už takový nějaký jako víceméně rarity. Zase ti skočím do řeči, omlouvám se, pokud se nepletu, tak na Philly je velice známá malinová záležitost z obory. Celkem populární pivo z řady kyseláčů a myslím si, že je postavená právě na ty, na ty lachance. A kdybyste chtěli ochutnat výsledný produkt, který je komerčně dostupný. Jo, já myslím, že to používá jako hodně lidí v pivovarech. Mám pocit, že třeba i pivečka používá, určitě používá i Kobolis, Lachanceu. Jo. Je to otázka takové jakési preference, ten kettle souring. Ale zase tady už zase jdeme spíše do těch jako single strain fermentací, když se o tom takhle bavíme.
Jo, pak jsou tam nějaký další, jako říkám, minoritní věci, jako jsou kvasinky, nějaké vinné oxidační kvasinky, něco, co většinou bývá součástí třeba těch lambiků a tak, protože vlastně v té přírodě je prostě nespočetné množství mikroorganismů, které nějakým způsobem se na té komplexitě, nějakým způsobem mohou přispět k tomu výslednému profilu piva. Jo? Jedna z takových kvasnic je třeba ta Mečikovia, která má takový zajímavý esterový profil, květový, obsahuje glukosidázu, jo, dá se o tom dočíst i na tom Milk the Funk, co všechno lidi jako dneska do těch mixed fermů používají. Takže já bych to, vidím, že tady není úplně nějaký dotaz, vidím, že v nás zdraví, takže já bych to se přesunul dál, jestli můžu, Honzo? Jo, určitě, určitě. Jo? Tak já se teďkom jakoby budu trošku věnovat tomu, jak se ty mikroorganismy používají a v jakých pivních stylech se třeba uplatňují nebo v jakých pivech. Jo. Začnu teda tím mixed fermentation relativně nejjednodušším, kdy používáme zase jenom kvasinky, nepoužíváme žádné bakterie. A je to kombinace, kdy používáme ty klasické pivní kvasinky a Brettanomyces. Vlastně takové pivo ve výsledku není kyselé, protože tam nejsou ty bakterie mléčného kvašení a ta doba kvašení nebo zrání toho piva je tak 3-4 měsíce. To znamená docela jako krátká doba a jedním z takových jako příkladů je třeba Orval, jako velmi oblíbené pivo, které vlastně jako kombinuje právě tady tyhle ty dva druhy. Vlastně ty Brettanomyces se dají aplikovat spolu s Saccharomyces, to znamená do hlavního kvašení, nebo to doporučuji pro ty domovarníky, kteří třeba chcou začít, nebo s tím jakoby nemají tolik zkušeností, do sekundárního kvašení, to znamená udělat si primár jako čistě a jít do sekundáru, do nějakého demižonu, který už mám na Brett a mám na vlastně tady jakoby na to, řekněme, na tu špínavější práci, abych si vyhnul kontaminaci, a nebo se dá přidat do lahví, tam je to potřeba dobře spočítat, kolik toho je, kolik těch nedokvašených cukrů tam je, protože počítejte, že ty Brettanomyces často dokvášejí úplně jako do sucha. Může dojít k tomu, že pokud tam je hodně zbytkového extraktu ještě, tak vám to začne i bouchat nebo teda pěnit z lahve. Jo. V tom craft beeru je hlavně, s čím se to používá, tady ta kombinace, tak hodně často se používají sezonové kvasinky, které mají jako velmi takový zásadní profil, hodně fenolový, hodně esterový, a ty Brettanomyces tady z těch látek dokážou to ještě přeměnit a udělat z toho dál, jako více z toho člověk vytěží toho aroma a tady toho funku. Jo. Já tady čtu, že si můžu skočit do řeči opět. Pavel Dvořák, měl bych dotaz. Tak to tady máme. Když poslouchám Vojtu, tak to vypadá, že to není použitelný pro piva více než 30-35 IBU. Chápu to správně, otázně. Jo, Lactobacillus asi v 30-35 IBU jako nic moc neudělá. Co se týče pediokoka, tam by něco možná mohlo být na to nějaký kmeny, které nad těch 30 IBU jako něco jako udělají, ale tady jde o to, že ty piva vlastně dokvašují úplně jako do sucha většinou, jo? Že tam se dostáváme na jako nulový extrakt výsledný a z 30 no, IBU. Lambik jako takový asi na 95% kvašení, že jo? Takže... No, i víc. Jako, jo? Takže tam prostě těch 35 IBU to pivo by bylo jako extrémně hořké, jo, si myslím. Že vlastně i ty lambikáři, kteří dávají do tady těch piv svojich jako velké množství chmele, tak oni ho nejdříve nechají vyležet několik prostě let normálně jako na půdě, jako v podstatě ho úplně vyšeptat, že tam jako nejsou, že tam ta hořkost vlastně není. Jo. Oni používají ten chmel kvůli jiným látkám, tak aby se zbavili toho laktobacila. Takže já bych jakoby tohle úplně neviděl jako problém. Jo. Ale jestli někdo chce třeba udělat, já nevím, styl, mě napadá, co jsem viděl, Sour IPA, tak to bych šel tou cestou toho kettle souru. To znamená udělat si nejdřív kyselost, pak chmelit podle libosti, může to být klidně 60. Já jsem chtěl říct, že vlastně kettle souru, proto se to i dělá, je, že pozbírám sladinu, použiju při těch 35-40 stupňů, použiju nejlépe sušený lactobacillus, ať už sour pitch nebo helvetikus,
a dokončím to v podstatě třeba jako IPO a ta kyselá linka tam, tam zůstane. Takže doufám, že to je správná odpověď na to, co se Pavel Dvořák ptal. Pavel tady píše ještě druhou otázku, já to na to hned navážu, že když dochvasí do sucha na primáru, má cenu přidávat do sekundáru bread? Má, já si myslím, že to nikdy jako do sucha prokvasit jako nejde a u toho sezónu, kde to vlastně jde jako téměř do sucha, tak ty bredky jako udělají nějaký profil. I když tam vlastně nejsou už téměř žádné ty zbylé cukry, protože a zajímavé je, že ten profil jakoby je možná ještě silnější, protože oni tím, jak tam vlastně jsou, tak se dostávají do jakéhosi stresu a tím vlastně, že jsou ve stresu, tak vytvoří ten charakter. Jo? My se na to často díváme, tak jako když děláme ležák nebo když děláme IPA, tak my se snažíme vlastně z těch kvasnic dostat jako těch esterů co nejmíň a jakoby mít to pivo co nejvíc neutrální, aby třeba vynikl ten chmel, nebo jo, ale vlastně tady tyhle ty piva naopak se dělají tak, aby tam jako bylo co nejvíce často, jo, toho profilu, jo, ne vždycky, ale samozřejmě prostě člověk chce tam ty bredky mít hodně a jako není úplně, jak nechci říct, jako stresovat ty mikroorganismy, ale vlastně dát jim prostředí, které není úplně pro ně v pohodě. Ono se ví, že i bredky vlastně, pokud je dáme do té mladiny na začátku, kde je spousta maltozy, kde je spousta jednoduchých cukrů, které oni umí jako zpracovat, tak zdaleka neudělají tak dobrý profil, jako když tam přijdou až do toho sekundáru. Takže z nich jako člověk jako dostane víc, jak je ta stránka Milk the Funk, tak je podojí ten funk víc, když je tam dá jako později, když už tam jako je pro ně jako víc nehostinné prostředí. Jo. Což je taková jako zvláštní věc pro lidi, kteří, nebo i pro mě, když jsem vlastně začal učit, tak mi došlo, že vlastně tady je trošku jiná filozofie toho, té výroby toho piva. No. Jestli jsem teda odpověděl na tu otázku. No, já si myslím, že to je super, děkuju. Za mě děkuju teda. Doufám, že i Pavel Dvořák je spokojený. Doufám. Tak já se posunu dál. Tak tady zase máme kombinaci Lactobacillus Saccharomyces plus často i bread. Je to kombinace, která se používá v těch historických německých stylech, nebo najdeme ji zejména tam, a to je Berliner Weisse, Gosse, Lichtenhainer a další, tak tady styly z té oblasti. Ty piva jsou téměř vůbec jako nechmelená, kvůli tomu, aby se tam co nejrychleji projevil ten Lactobacillus. To zrání máme několik týdnů až měsíců. Často tam bývá velké množství pšeničného sladu, často ty piva bývají i jako no boil, to znamená nevařená, že se vlastně po vyslazení rovnou zakvasí a nechají se kvasit takhle, to znamená vlastně to je asi i důvod nebo způsob, jakým se tam ty laktobacily dostávaly, protože oni jsou běžně přístupné na tom zrní. Dneska se to používá v těch autentických Berliner Weisse nebo v těch pivovarech, které se hlásí k tomu autentickému Berliner Weisse, jak je třeba pivovar Schneule tam na obrázku, nebo pivovar Lemke, Berliner Berg a další, jejich asi řekněme 8 těch pivovarů, možná už dneska i víc, které se hlásí k tomu tradičnímu autentickému Berliner Weisse, které mezi jako v 20. století a s průmyslovou revolucí nebo víceméně v 90. letech úplně vymizely, zůstal jenom jeden pivovar Kindl a ten vůbec jako nepoužívá nějakou smíšenou fermentaci, ten tam prostě naléje kyselinu mléčnou a i když historicky dělal tradiční vlastně tradiční Berliner Weisse, tak potom už jako to začal dělat prostě tím nejjednodušším způsobem a tady jakoby zase jakási vlna craft jako breweries nebo craft pivovarů, které se vracejí k té tradici. Jo. V České republice tady, kdo dělá mixed firm jako tady tyhle piva, tak vím, že to dělá třeba Šrot, dělá Gosse tímhle tím způsobem, že to opravdu jako jede Lactobacillus Saccharomyces v jedné kultuře. Je možný, že jsou i nějaký další pivovary, ale většina lidí teda jede tím Kettle Sourem nebo Philly Sour, tu Lachanceu. Jo. Takže asi takhle k tomu. Jestli je to v pořádku, já přepnu na další. Tady
Super odpověď, díky Vojto, to mi chybělo ke znalosti, Pavel Dvořák, a my mu děkujeme. To jsou rád, já děkuji. Je tam i zpětná vazba. Jo, já bych jenom si tady dovolil, píše nám i Zdeněk Reska, dneska vlastně už emeritní sládek pivovaru Rohozec. Já, pivovarský dinosaurus, odchovaný spodně kvašeným ležákem, pozorně poslouchám a rád se něčemu přiučím. Takže Zdeňku, vítáme tě a je vidět, že i starší generace, když my jsme vlastně stejná skupina, že i takovýhle lidi to může bavit. Tak, super. Jo, takže pozdravuju taky a děkuju. Takže já se teďkom vlastně budu věnovat věcem, které jsou zase mixed firm. Je to vlastně Lactobacillus saccharomyces plus bread. Jsou to hlavně teda piva, které se dělají na tom západě Belgie, nebo jak to říct, jo. Jsou to ty styly Flanders Red Outbrain. Většinou jsou ty piva charakteristické s tím, že zrají ne v sudech, tak jako lambík, ale ve velkých dřevěných fůdrech nebo i v nerezu. Vidíte tam na obrázku, je to třeba ten pivovar Rodenbach, je úplně typický, kde tam jsou ty obrovské fůdry, jako několika set litrové, ve kterých to je zase několik měsíců leží. Ten Brettanomyces tam nemá tak silný charakter, jako u toho lambíku, je to dáno tím jako větším poměrem dřeva ku ploše. Jsou více kyselé než lambiky obecně, nechci říct, že vždycky, ale obecně, protože často obsahují tu kyselinu octovou, která je drsnější. Ty piva jsou teda hlavně z tmavých sladů, to znamená, jsou tmavší než lambiky. Často se tam používají, nebo ne vždycky, ale často se používají kukuřice a nějaký takový jako věci, které nechávají v tom pivu škrob, nebo po tom primáru tam zůstává škrob, který vlastně zpracovávají ty Brettanomyces ještě tady nějakou dobu v těch velkých sudech. No a samozřejmě, krom toho Rodenbachu, je tam i Omer van der Ginste, jako to Kive Jakobins, úplně vlastně, já bych řekl, kultovní pivo. No to je teda, není to úplně mixed firm, protože oni to dělají zase spontánně, ale i další pivovary jako Ferhage, určitě znáte. Duchess de Bourgogne. Duchess de Bourgogne, přesně ano, tak. Nebo Leafmans. Modernější zase kraftová vlna TVRZ, což v překladu znamená něco jako protest. Zase takový mladí kluci, kteří dělají IPU, dělají, ale vlastně hodně dělají na i spontánně kvašení, i mixed firm, jako zase to pojali tak jako dravě, nebo jak to říct, jo, jako kraftově, hodně zajímavý věci, fakt dělají i já nevím, tady ten mixed firm nad 10%, hodně, jo, takový ty věci, které mají 12% alkoholu a tak, takže si s tím prostě hrajou různě, jo, Deranke samozřejmě taky jako úplně, zase bych řekl, kultovní pivovar v podstatě, spousta belgických pivovarů v toho kraftu se inspirovala z Deranke. Deranke dělá jako taky úplně v podstatě všechno, jako různý styly, ale dělají tady i ten mixed firm a většinou, co jsem od nich měl, tak to bylo výborné. V Česku, co bych řekl tady z těch tmavších piv, kde je Wild Creatures, i když tam nevím, do jaké míry to Jitka dělá spontánně, do jaké míry používá kultury, a myslím si, že dělá i mixed firm právě tady ten, jo, nebo vím JBM, dneska vlastně kluci, kteří, nebo aspoň teda Marek Mahut má ten projekt Many Worlds, jo, tak měli výborný jako exemplář tady toho, jmenovalo se to JBM First Contact, jo. Takže toto je vlastně takový zase, když se používá Saccharomyces, Lactobacillus a Bread v jednom, je to tak minimálně na půl roku, bych řekl, příběh. Jo. Potom se posunu dál, jestli teda nemáš, Honzo, nic? Tak se posunu tady k tomu, kdy vlastně se používá, a je to taková, já si ten, jako, asi to slovo neodpustím, ale myslím si, že lambík se před pár lety dostal do něčeho, čemu se možná říká hype, a jako hodně, oproti teda těm tmavým kyselým pivům, které jakoby dělají na tom západě Belgie, tak vlastně je jako
velmi se pije jako v Americe a v zahraničí a je to jako velmi oblíbené a i jako ti lidi z toho craftu na to přešli. Když to ty tmavá piva zas tak jakoby se mně zdá, že nejedou. Jo? Že vlastně, když jsme byli v tom Omer van der Ginste, tak nám říkali, že tu poslední várku Kivede Jakobins vlastně ani nějak jako nemohou prodat, jo? Což by se třeba Cantillonu jako nestalo. Jo? Takže ten Pajotenland nějakým způsobem, já asi jako, no nechci diskutovat proč, ale vlastně v podstatě je to tak jakoby více uznávané i pro ty krafťáky, takže hodně lidí se snaží dělat to, co vlastně tak nějak probíhá v tom lambiku, to znamená, máme to tady na té křivce, když vidíme, tak tam máme nějaký světle modrý pík na začátku, jo, to jsou Saccharomyces a potom nastupují Brettanomyces pediococcus. Takhle to vlastně asi nějak funguje v tom lambiku, kdy vlastně ten jeden lambikový cyklus je těch asi 6 měsíců nebo aspoň 6 měsíců. Jo, potom je jako zase další rok, jo, ten pediokokus zase vytváří nějaké látky, na kterých se živí Brettanomyces, takže oni se takhle jakoby mezi sebou potom doplňují a ten vlastně opravdu nejlepší lambik, ty nejlepší sudy vlastně tam jsou třeba 3 roky. Jo. Takže toto se snaží jako hodně lidí dělat formou mixed ferm, to znamená namíchat si Saccharomyces, Brettanomyces, Pediococcus, jo, doporučuji vyzkoušet prostě smíchat si to, dá se to i koupit, budu o tom ještě mluvit dál, ale třeba Belgium Sour Mix od White Labs přímo tady tuhle tu kombinaci jako už obsahuje, jo. Ale je potřeba si na to počkat, jo, záleží. Ten Pediococcus je takový, ten Lactobacillus je takový jako silně ostře mléčná kyselost, ten pediokokus jde do takových jako temnějších tónů, bych řekl. Jako. Není to tak výrazně kyselé, je to spíše trpké to pivo. I ty lambiky vlastně, já nemám rád, když to někdo říká kyseláče, já bych fakt jako řekl, že ty piva jsou trpká. Jako. A že ta kyselost rozhodně není něco, co by v tom lambiku mělo z toho jako čnít. Jo. Oni vlastně tu kyselost tam ani nějak jako nepotřebujou. Jo? Když se s těma sládkama člověk baví, tak oni by řeknou, my bychom to spontánně kvašené pivo udělali klidně bez kyseliny, jako bez kyselosti. A vlastně nemáme jinou možnost. Jo? To prostě takhle funguje ta příroda. Takže tady kombinace, která je možná jako zajímavá, jo? Jako tohle zkusit. Já se ještě tady jenom trošku vrátím k těm Brettanomyces jako a jejich použití ve smíšené fermentaci, to znamená to, co už jsem říkal, vlastně nejdříve pracuje Saccharomyces, ty jsou nejrychlejší a zkvasí největší část mladiny, ty jednoduchý cukry a vlastně Brettanomyces se tam dostanou potom a dojíždějí tady ty dextriny a pokud je tam škrob, tak třeba škrob. A oni vlastně, pokud je tam přidáme, už jsem to říkal, pokud tam přidáme i později, než do toho hlavního kvašení, tak oni nám vytvoří více toho funku, více toho charakteru Brettanomyces. A tady vlastně je taková tabulka z Milk the Funk, kde vlastně ta komunita různě testuje různé přístupy a vlastně ukazuje, že více toho funku dostávají vlastně, když ty Brettanomyces jsou jakoby více nestresované a dostávají se do horších jako podmínek, jo, když už jsou právě prokvašený ty cukry. Jinak ty Brett teda kvasí mezi 15 až 30 stupni, jo, a délka kvašení minimálně teda ty 3 měsíce. Jo. Pokud je tam ten pediokokus, tak je to i díl. Jo. A dávkují se vlastně v velmi malém množství. Já to tady mám hlavně proto, že chci trošku jednak nabudit, ale jednak i trochu o tom něco říct, protože to potřebujeme do toho na tu moravskou vernisáž piva, kde někteří lidi tam budou kvasit Brettkama poprvé. A to, o čem se mluví jako hodně, je teďkom chmelení a i studené chmelení, jako například je u toho Orvalu, tak to má i na ten Brettanomyces jako charakter taky velký vliv. Jo. Takže asi takhle k těm mikroorganismům a já už teď začnu jako se věnovat nějakým těm radám pro domovarníky, jak s tím pracovat. Já jsem se s tím vlastně potýkal úplně stejně. Já můžu říct dva takové hlavní body, které si myslím, že jsou, je potřeba zvážit. Jako hlavní je ten problém kontaminace, protože když já vlastně vařím, řeknu třeba ležáky nebo nějaký ale a začnu používat Brettky,
tak je možný, že pokud třeba úplně dobře nesanituju, nebo ty bakterie, že mi začnou kontaminovat moje várky. Jo? U toho laktobacila většinou to nebývá problém, protože ty piva, které děláme, tak tam mývají poměrně dost toho chmele. Problém je u takových těch menších, méně chmelených piv, jako jsou třeba Weizny, to se ukázalo i za covidu u pivovarů, jako komerčních, kraftových, že vlastně, když oni měli navařeno pivo a prodávalo se to pomalu, tak normálně, když ten Weizen prodali za měsíc, tak tam nikdy nic neměli, ale když už jim tam stál potom na tanku 3 měsíce, tak už se tam kyselost těch laktobacilů projevila. Právě proto, že tam vždycky ta kontaminace byla, ale než se stačila projevit, tak to pivo vlastně prodali a vlastně nikdo nic třeba nic v tom nemohlo ani pozorovat. Jo. Druhá věc, kterou jako fakt, na kterou je potřeba se připravit, že ta mixfermentace trvá dlouho, že to jsou prostě měsíce a roky a je to fakt potřeba jako navařit si jako dopředu nebo neočekávat, že to bude rychle. A tady prostě řeknu i trochu svůj příběh. Já jsem začal vlastně tím, že jsem byl různě v Belgii nebo po světě a viděl jsem, jak to tam dělají, tady to chlazení na tom kůlšípu zrádní v těch sudech. Samozřejmě jsem si to chtěl taky nějak vyzkoušet, ale moje vybavení tehdy vypadalo asi takto. Jako, jo. Hrnec, varná stolička, prostě plastová nádoba, ve které jsem kvasil. Takže to jako úplně jsem se jako bál, že to není kompatibilní. Ale ve finále se to dá použít tady v téhle kombinaci, kdy vy si uděláte vlastně primár, tak jak jste zvyklí v tom, co máte. A tady ty mikroorganismy, jako jsou bakterie mléčného kvašení, jako jsou bredky, tak ty používáte až v sekundáru do nějakých demižónů nebo do nějakých nádob, které na to máte určené, tak abyste si vlastně nekontaminovali tu studenou část pivovaru, tu kvasící nádobu nebo něco takového. Jo. Takže vlastně dá se začít i s takhle. Jo. Potom je určitě možnost, kdo má, já tady třeba mám sudy, které jsou 100-litrové, jo, abych s tím mohl nějak jako manipulovat sám, když jsem. Takže dá se, a i menší sudy se dají použít, když se třeba nedoporučuji úplně malé objemy, protože to může být hodně dřevnaté, je tam velký poměr toho dřeva, velký poměr oxidace, může to být problém, ale určitě to jde, když máte třeba jako ty sudy dobře ošetřené. Já jsem všechny sudy jsem vlastně koupil z druhé ruky, ty stovky se neschánějí úplně dobře, ty větší sudy se schánějí úplně jako velice lehce a jsou v podstatě levnější, ty 230-litrové objemy. No, to právě doporučuji, to jsme dělali tady s kamarády, co máme projekt Kyselý kokoti, tak my se jednou za čas sjedeme, vezmeme si všichni svoje varny, prostě uvaříme těch 230 litrů každý ve svém objemu prostě a pak to nastáčíme do sudu, necháme to tam rok a prostě až za rok to prostě jako zlahvujeme a máme všichni dost piva a fakt jako ten sud třeba barikový, 230-litrový, tak prostě my jsme jako schopni jakoby takhle dohromady navařit a každý pak z toho má dost piva a jako jsou to zajímavé věci zase. Má to ten sociální aspekt. Taky čím se dá zakvášet samozřejmě, buď si to můžete koupit do těch tradičních výrobců, jako jsou Weist, Wild Labs, Bootlegs, Biology a různý další, jako těch firm je dneska spousta. Potom, kde se dá ty mikroby sehnat, tak je určitě ovoce. Běžně tam jsou přítomné tady tyhle ty různé mikroorganismy, i třeba bezový květ a další různé druhy prostě květin, rostlin, dá se tam najít, dá se prostě v přírodě najít tady ty divoké kvasninky. Nejjednodušší, co je asi, je vypít si nějaký lambík a to, co zůstane na spodu, ten sediment, tak si ho normálně rozjet ve startéru. Prostě jsou tam jak sacharomyces, tak bretanomyces, tak jako minimálně u těch lambiků pediokoky, ale byly i z lambiku izolovány laktobacily. Prostě a takhle si to namnožit a prostě použít to pro zakvašení mladiny. No. Já se dovolím zeptat, když je to totální ptákovina, teďkon běhá, volítá internetem informace o pivu z vaginálního stěru, jedný tý, nevím, co to je, youtuberka, influencerka, instagramerka. Už to není to úplně originální, že to tady před 2 rokama, myslím, že by se to taky dalo počítat do mix fermentation. Dalo, jako technicky to mix fermentation je, jako kvasinky jsou všude a já si myslím, že prostě
tam je prostě fakt otázka toho, co si lidi dokážou vymyslet. Potom nevím teda, jestli to vždycky dává smysl, jako jo, tady to je čistě, jako by, to je čistě ten hype, jako jo, tady. Jo, to, ale to je reklama na onu dívčinu, takže to je... Jasně, no, jako jestli jsem dneska použil ten slovo hype u Lambiku, tak se víceméně omlouvám, protože tady to teda patří, jako... jako já jsem četl o tom, že izolovali prostě kvasinky z fousu nějakého... Jo, pivovar Rogue. Pivo roguje Rogue na západním pobřeží Spojených států, ale to už je asi 20 let stará věc a prý to moc nechutnalo. Hlavní sládek byl hrozně fousatej pán, tak to zkusili a ono to prostě šlo. Ty kvasinky jsou všude, jako jo, to je prostě, jako, to si můžete udělat stěr z nohy, jako, a najde tam určitě nějaké kvasinky a jako nechci říkat, že nebudou mít jako dobrý profil, ale prostě bude to tam, jo. Já když jsem vlastně poprvé pil pivo Wild Creatures, tak mě to hned napadlo, protože to je spontánně kvašené a já jsem si tehdy dělal banku různých těch kmenů, bretek, z lambiku a tak dále a vlastně bylo mi jasné, že tam bude úplně unikátní mikroflora, protože ten Pajotenland je jako v jiné části Evropy. A, takže jsem to začal dělat i pro ty český pivovary, nebo jsem si to začal dělat pro sebe z těch českých spontánně kvašených piv. A opravdu si prostě lze jako i relativně doma, máme o tom, by to někoho zajímalo, tak kapitolu v pivařce, jak si prostě naizolovat, nebo i v časopise Pivař, jak si naizolovat svoje prostě kvasinky z piva, jo, vybere si člověk vlastně ty jednotlivé kolonie a pak si je testuje v maltoze, jaký mají profil, jestli voní, jestli prokvašují a tak dále, prostě může si to takhle sám jako otestovat, jo, takže to je taky možnost, jo, už to vyžaduje to trošku nějaké schopnosti. Stalo se nám i, že jsme si sehnali Géze z roku 87 nebo před roku 87 z pivovaru Deneve, který už neexistuje. Stalo to jakoby nekřesťanské peníze, ale jsme se o to nějak podělili asi v 16 lidech a já jsem pak vzal ten sediment a narostl jsem ho a izoloval jsem vlastně kvasinky, takže i taková jakoby archeologická mikrobiologie se dá udělat. Dával jsem to i chroustům, ani nevím, jak to pivo vlastně z toho dopadlo, jestli to jako bylo dobrý. Jo, co bych ještě zmínil, co je typické pro ten mixed ferm, tak je ta ovoce a někdy i zelenina, jo, třeba často se používá třeba rebarbora do piva a tak dále, ale jinak ovoce je jako tradiční pro tady ty druhý piv. To ovoce dává jednak ten chuťový profil, zároveň to může být ta mikroflora, jo, zároveň tam můžou být zase nějaký zvláštní kvasinky a takové věci, které to zase ozvláštní. Jo. To samé, co je typické, tak je dřevo, o tom jsem mluvil, jak jsem říkal, ne každý má možnost mít třeba doma sudy. Dá se to simulovat do nějaké míry třeba těmi dubovými čipsy nebo čipsy z různých typů dřeva, dřevěné kostky, dřevěné spirály. Já doporučuji spíše ty kostky spirály, to vydrží déle. Jo. Zase je o tom spousta napsáno. Někdo to dělá takhle v Americe, aby tam vlastně v tom plastovém demižonu, který oni používají, nebo i ve skleněném prokvašení, aby docílili té mikrooxidace, která je typická pro bretky, tak tam dají prostě takhle kus dřeva a vlastně tím dřevem tam proudí ten kyslík. Jo. Takže dá se to takhle nějakým takovým způsobem jako simulovat trošku ten sud, kde vlastně probíhá nějak ta výměna plynu s vnějším okolím. Já ti skočím do řeči. Máme tady dvě otázky. Pavel Dvořák, který nás tady zásobuje. Jak by z pohledu teplot měl vypadat nějaký kvasný profil? Primár je jasný, jak pak dál s tím pracovat? Chladit a zvyšovat, nebo jak teda? No. Jak jsem říkal, ty bretky jsou víceméně od těch 15 do 30 stupňů. Pokud tam dáme tu vyšší teplotu jako až k těm 30 stupňům, tak oni to udělají jako velice rychle a nedostane z nich člověk tolik, takže já se snažím jít jako na těch 20 až pod 20 stupňů. Tam vlastně zase oni jako víc trpí v té chladnější teplotě a zase z nich člověk víc dostane. Na těch 4-8 bych to asi neschlazoval, pokud to není nutné, jakože to třeba někdo má ve sklepě a v zimě tam má 4 až 8, v létě tam má třeba 20, to se může stát, nebo s Petrem Měrkou jsme to řešili, jakoby ty mikroorganismy tam přežijou, jako, ale úplně jako teplota vhodná pro kvašení to není, jako 4 až 8 stupňů. Dobře, tak a pak tady má další dotaz. Slovenština, prežuju bretky aj na mrazenom ovoci.
Myslím si, že spíš ne, jako jo. Nebo ne, ne, nevím o tom, že by jako přežívali v nějakých cistách jakoby to mražení, jo. Ale jakoby úplně nedokážu přesně odpovědět, jestli přežijou nebo ne. Pokud bych chtěl jako to používat, to ovoce za tím, že tam jako dostanu nějaké mikroorganismy, tak bych ho používal nemražené, jo, nebo bych se snažil ho nějak, jo, třeba rozjet nějakou kulturu z toho, zamrazit si pak tu kulturu v glycerol nebo něco takového, ale asi bych s tím moc nepočítal, že tam dostanu, pokud už je to zamražený. A, dobrý. No a Pavel Dvořák se ptá dál, jestli tady jestli bude speciální chat, live stream na pěstování kvasinek, sedimentace, vlastně to přímo při získávání, který se tady zmínil krátce, jestli by se dal udělat. Udělat by se určitě dál, bude to záležet i na Honzovi Kočkovi, který... No, já jsem pro, takže ano, někdy neříkám, kdy, jestli do konce roku, nebo... Jasně. Je na to mimochodem v časopise Pivař, na tom máme v jednom čísle na to kapitola, kterou jsem psal, a myslím, že jsme to pak lehce předělali a je to v Pivařce dvojce, jako, takže tam se to dá, jako, ale můžeme na to udělat zase takový nějaký tady workshop přes pivo, jako, já jsem otevřený určitě. Tak a jinak teda Pavel Dvořák se omlouvá, že nás zásobuje otázkami, ale vůbec ne, já jsem rád, že otázky jsou, myslím, že to je přínos pro všechny, takže děkujeme. Jo, co je ještě už půjdu do závěru, já se omlouvám, jsem to plánoval. Co je charakteristické pro tyhle piva, je blending, to znamená, často se stává, že i přesto my se dostáváme do takových těch větších dimenzí tím, že máme více mikroorganismů, které se k sobě nějak chovají, kvasíme třeba v různých sudech, tak každý ten sud dopadne trošku jinak a proto si ty pivovary jako vymýšleli takový způsob, jak z toho dostat zase nějakou konzistentní produkci, že míchají různé sudy, jo, kyselejší s méně kyselýma, tak aby jakoby dosáhli nějakého standardního nebo stabilního produktu, jo, aby těm zákazníkům mohli každý rok plus minus nabídnout to stejné. A proto se to míchá. Jo. Dá se i kompenzovat nějaké extrémní várky, když vám to třeba někde ujede, jde to hodně do kysela, do octova, tak se dá vzít jako část a přimíchat někam jinam zase pro tu komplexitu. Je to zajímavé. Jo. Tady je obrázek, jak to asi vypadá v pivovaru New Belgium v Coloradu, kde vlastně se účastní takové blending session. Hned na dalším obrázku máme takovou blending session v mlíkárně i u Holešova na Hané, u Petra Měrky. Jo? Takže tak, je to samozřejmě, když má člověk více těch sudů, více jakoby těch věcí, které je schopen míchat, tak je to vždycky lepší, je to zajímavější. A hlavně, když vás je víc pak dohromady, tak zase to má ten sociální aspekt, jo, že to je prostě sranda. Dá se to dělat ten blending, když to někdo zase dělá doma, já to chápu, prostě je to náročné. Existuje takový systém, kterému se říká Solera, používá se u vína, používá se i u rumu, vlastně u většiny věcí, které se jako nějakým způsobem zrájou v sudech. Je to vlastně jakési míchání mladého se starým. Doma se to dá v podstatě dělat tak, že mám nějaký demižon, který vždycky z něho vezmu třeba jednou za půl roku, jednou za rok z něho vezmu polovinu, tu nalahvuju a dosypu buď to čerstvou mladinou nebo mladinou po primáru, doporučuji radši tu mladinu po primáru, jo, a nechám to zase zrát a takhle si vlastně udržuju nějakou standardní kulturu starou, která mi tam, jo, je to takový jakoby jednodušší způsob tady tohoto míchání, protože nemáme každý doma možnost mít 50 sudů a pak si dělat blending session mezi nima. Jo? Takže tady tak zase taková rada pro domovarníky, jak tady k tomu blendování přistoupit. Já už se blížím úplně do finále, takže bych jenom tady řekl něco málo v literatuře, která se hodí. Začnu tady tou knížkou uprostřed Wild Brews, Jeff Sparrow, taková klasika, Honza mě dneska upozornil, že už to je asi 20 let starý. Kniha výborná, popisuje vlastně to, jako s očima Američanama, jak to chodí
tady v těch belgických pivovarech, jak lambikových, tak Outbrin, Red Flanders a dalších tady těch příbuzných stylů, s tím, že vlastně ta zkušenost není úplně přenositelná, na to je lepší ten American Sour Beers, což je kniha, která tak nějak popisuje, jak se k tomu produkci tady těch piv postavili ty americké pivovary, které nemají tu tradici, nejsou v tom Pajotenlandu a musí si to nějak svým vlastním způsobem jako dělat ten mixed firm a jako je tam často, jakoby, co dělají v primáru, kam to dávají do sekundáru, jak to lahvujou a tak dále. Hodně, hodně dobrý rady jako pro homebrewery, protože tady tyhle pivovary, jak říkám, vlastně taky museli jako začít někde jako od nuly vlastně dělat tyhle piva a museli vlastně řešit to, že mají nějakou standardní produkci piva, které chcou mít nekyselé a nekontaminované, takže jako myslím si, že jako velmi dobrá kniha, doporučuji. To, co je pak super, je Milk the Funk komunita, jsou to stránky, to facebooková stránka, má to Wikipedii a je to super, protože to jsou přímo i sládci, kteří se tím zabývají, že používají tady ty různý mikroorganismy. A vlastně dávají tam často i jako live věci, které jsou, jako vyzkoušel jsem to takhle a takhle, jo, myslím si, že tenhle ten přístup je lepší, použil jsem to při takových teplotách a tak dále, jako hodně se tam komunikuje, sdílí informace velice rychle, ty informace se pak dávají na tu Wikipedii. Je to úplně super a často je to takové skoro až jako na vědecké úrovni, jo? Že tak jak ti Belgičani, ti co dělají tak nějak jako historicky a moc se ty metody snaží jako neměnit, aby to zůstalo pořád stejné, tak tady ti Američani zase jedou prostě ty nejnovější poznatky a dělají to vlastně tak nějak jako už, jako, jak říkám, téměř vědecky. Jo? Takže tohle bych jako řekl k té literatuře. Honzo, jestli mě na chvilku můžeš pustit, já tady mám ještě další knihy, které možná někoho můžou zajímat. Určitě už jsi tam. Tak. Já bych ještě řekl, že vlastně ta kniha těch Sour, ta, co byla vlevo, tak autor má své webové stránky, MadFermentationist, bláznivý kvasničák a s tím, že vlastně tam jsou i receptury piv, který on vlastně postupem doby jako upravoval, zlepšoval nebo z jeho pohledu zlepšoval. Tak. Jo, to určitě, no, ten blog. Michael Tonsmeyer nebo Matt Fermentationist. Ano, děkuju. takže nebyl schopný říct. Jo, a jsou tam věci úplně jako začátku, kdy vlastně jako bral jo, ty sedimenty z Driefonténu a zkoušel tím zakvášet mladinu, zase zkušenosti, je tam vždycky jako popsáno, co očekával, čemu dospěl, jako výborné stránky. Já tady mám ještě další věci, doufám, že to uvidíte nějak. Historic German and Austrian Beers for the Home Brewers. Jo, dobrá kniha. Jo. Nejenom o kyseláčích nebo o kyselých pivech, jsou tam jako rozepsaný styl jako Berliner Weisse, Gosse, je tam i třeba styl Breuhahn, Kottbusser, takový ty věci, co nejsou úplně jako známý mezi homebrewery. A myslím, že se to oplatí. Je to taková jakoby základní kuchařka, není to jakoby nějak moc detailně, ale jako myslím si, že pro někoho, kdo začíná, to je úplně super. Pak je tady samozřejmě ta série z Brewers Association knížky, co vydává v různých stylech Gosse, poměrně taky jako si myslím obsáhlá knížka, ale co bych chtěl doporučit teda hodně, je to Wood and Beer, jo? To vám jako napsal to jako jeden z těch autorů, je ten Peter Burkhardt z New Belgium a je to fakt jako taková zase kniha o tom, co všechno s dřevem, s pivem udělá dřevo a je to založený nejenom jako na mixed fermentation nebo na kyselý piva, je to i o stoutech, jo, je to fakt jako detailní rozebrání fakt o tom dřevě, pokud máte zájem, tak doporučuji. Jestli to tam, Honzo, ještě hodíš, tak já už fakt budu končit, já se omlouvám. Ne, v pohodě, řekli jsme si maximálně hodinu. Jo, takže... Ještě máme chvilku času, pak mám na tebe ještě dvě otázky, takže... Jasně. Já bych teda chtěl, a to byl jako původní záměr, jo, tady prezentovat ano. Tu moravskou vernisáž piva. Je to vlastně akce v Olomouci na Flóře, je to
taková pivní akce, kde je zase spousta pivovarů. Co se týče toho craftu, tak si myslím, že tam od nás jsou ti hlavní, nebo ti, když tak řeknu, nejlepší. A co teda ten festival má navíc, tak má jakýsi jako zase osvětový charakter, kdy jsou tam jako přednášky a nějaký doprovodný program o pivu. A poprvé letos se tam dostala akce pro domovarníky, kdy tam jsou čtyři styly, vlastně zase jako soutěž degustační. Je tam český ležák, tmavě smrchně kvašené pivo, alternative grain beer a tu kategorii, o které já chci teď vlastně mluvit nejvíc, tak je Bread Saison. Vlastně mě kontaktoval ten hlavní organizátor Matuš Krátký a chtěl, aby tam bylo jako jedna kategorie nějaká divočejší, abych třeba k tomu udělal nějaké kvasinky, nebo aby jsme to jakoby zase nějak dali dokupy, a víceméně mi dal volnou ruku, takže to dopadlo tak, že jsem já zvolil ten Bread Saison, což je jako můj hodně oblíbený styl, nebo něco, co si i vařím pro sebe. A já jsem to pojal tak jako takový, jako že je to tribut, neříkám, že vzdát hold, ale takovým nějakým způsobem upozornit na ty pivovary, které u nás se věnují tady tomu unikátnímu způsobu kvašení, teď myslím víceméně spontánní kvašení. A tak jak mám tu banku a izoloval jsem si z toho různý kmeny kvasnic, tak vlastně připravuju tři různý kmeny z piv, které jsou z pivovaru Wild Creatures, Many Worlds a Metaphor. Jsou to všechno spontánně kvašená piva. A máme tam vlastně tři bread kmeny, kmeny Bretanomyces, které bychom chtěli jako zájemcům, nebo které rádi poskytneme zájemcům o tu kategorii. Vlastně mělo být o to, že ti lidi si uvaří nějaký sezon s nějakýma sezónovýma kvasnicema, které si vyberou a v sekundáru použijou tady ten blend, ten tu směs těch tří bread, kterou chceme distribuovat někdy v průběhu prosince s Matušem. Jo. Mně se ten styl jako velice dobře pije, jo, ten Bread Saison. Já mám rád i ten Orval, který jako bychom asi tam nezařadili, ale ten charakter je podobný. Jo. Není to pivo kyselé, já už mám pocit, že jsme se zase v craftu dostali do nějaké fáze, kdy jako lidi jako pijou to pivo, aby bylo co nejkyselější, ale tady toto vlastně zase je jakoby věc, která není vůbec kyselá, a přesto jakoby komplexně zajímavá. Dá se to udělat relativně rychle, myslím, že ty 3 měsíce, 4 jsou na to dostatečné. Samozřejmě nemusíme se o tom bavit, že čím starší to bude, tím to bude lepší. Jo. Ten 6letý Orval je taky lepší než po půl roce, ale to už potom jakoby můžete pak chutnávat si sami doma. A na tu soutěž si myslím, že se to dá v pohodě stihnout, když to teda rozdistribujeme během toho prosince. Zároveň prostě ten Bread Saison nemá úplně jakoby nějakou kategorii. Většinou, když se někde nějaký tady ty mixed firm piva dají přihlásit, tak je to kategorie něco jako kyseláče na chmelovárku a tam vlastně ten Bread Saison nepřihlásíte, protože není kyselý. Jo? Takže jsem chtěl něco takového, aby to bylo, a jak říkám, jako v poslední době si to jako dělám i sám. Byste chtěli nějakou inspiraci, tak na mojich stránkách facebookový profil Cool Ship San Catherine, tak tam mám některé takový Bread Saisony jako exempláře. Jo. No, takže jsi ani nezařadil do toho přehledu zdroje informací. Jo, to můžem ještě někdy. Já se v tom projektu tady domácím snažím dělat hlavně právě ty spontánní kvašení, takže jsem to dneska jako... Tak. Já si dovolím jednu otázku k tomu moravské degustační soutěži Moravská vernisáž piva. Jestli to teda chápu správně, domovarníci si uvaří svůj sezon a vy jim poskytnete blend těch tří zdrojů, jak jsi říkal, a oni si to sami aplikují dle nějakého toho obecního doporučení a pak se bude soutěžit a degustovat, který mu se to podá. Přesně tak, jo. Jako ta soutěž za mě není až tak důležitá, za mě to je spíš jako výzva jako pro ty lidi zkusit si tady něco takového uvařit a jak říkám, my k tomu v podstatě poskytneme zdarma, nebo já nevím, jestli za poštovné, nebo jak to bude Matuš řešit, jako tři kmeny bread, říkám, z českých pivovarů, zase unikátní záležitost, kterou tak nikdo jen tak na světě úplně nemá, takže si myslím, že to je dobrý, pojďte do toho. Já doufám, že třeba ta prezentace vám nějakým způsobem pomůže nebo i vás jako nabudí tady v tomhle. Já vám teda
Děkuji za pozornost. Jestli máš ještě nějaký dotazy, ty Honzo, nebo jsou někdo? Jsou tady ještě Pavel Dvořák, poslední dotaz. Náš nejaktivnější posluchač. Tři top mix firm piva, dle tvého názoru. Tak já bych to vzal, já bych to vzal tak nějak jako po stylech, takže za mě určitě top pivo je tady to Kivédo Jakobins, které jsem tady popíjel celou dobu, jo, i když no, to je jako částečně spontánně, tam ta hranice úplně není jasná, ale jako Omer van der Ginste určitě, co se týče těch tmavých věcí. Potom Mixed Firm, kdybych měl vzít to tady ty Berliner Weisse nebo ty německé styly, tak za mě určitě doporučím Schneule, Marlen, vlastně ten, tady tu autentické Berliner Weisse. A z těch Mixed Firm piv, já bych taky chtěl říct něco českýho, no. A teď zrovna mě nic nenapadá. Co si myslím, že je dobrý, tak určitě se člověk jako nikdy nesplete, když si dá nějaký mixed firm od třeba Wild Creatures nebo Trills, nebo i Zicháč mívá vlastně jako dobrý mixed firmy, jo, takže toto. A jinak jako za mě prostě, kdybych měl asi vybrat jako nejlepší pivo, jak by si měl vybrat jediné na nějakém pustém ostrově, tak by to byl ten Orval, jako jo, já jsem z toho piva prostě jako nadšený, takže takhle asi. Tím souhlasím. Já bych měl ještě dvě rychlé otázky, když jsme přetáhli tu hodinu o 1 minutu 13 sekund. Myslíš, že by mělo smysl mixovat dva různý kmeny sezónu a pak přidat single strain vybraného Brettanomyces, anebo to je špatné? Asi jo, jako takhle, jakože udělat dvě várky každou s různým sezónem. Buď to namíchat postupně odkvasit dvouma kmenama sezónu, protože i tam jsou rozdíly v profilu, anebo udělat dvě várky, ty potom smíchat a pak je ještě zabřeťovat. Určitě. Jako já si myslím, že by to mohlo být jako zajímavé tak nebo tak, jo, buď je třeba smíchat nebo něco. Ono, jako třeba toto, co máme tu výzvu teď do té moravské vernisáže piva, tak já třeba vůbec nevím, co z toho bude. Každá z těch bretek má, nebo z těch kvasinek, co máme naizolované, tak vlastně má jako zajímavý za mě profil, ale já třeba vůbec nevím, jestli nějaká z nich jakoby to úplně nepředominuje, nebo zase bude záležet na teplotách, že? Některé prostě, já nevím, jsou na vyšší teploty, některé na nižší, takže bude záležet asi na to prostě ti lidi, jaké budou mít podmínky. Já si myslím, že ty výsledky budou určitě zajímavé, jako, že si ta degustační komise podle mě pochutná. Aspoň doufám. Tak, a já mám ještě jednu otázku. Brett Pale Ale, dá se odkvasit vlastně čistě Brettanomyces jako Pale Ale? Já jsem to jednou zkoušel, když si mě na ten pivovárek dovolil, ale bylo to jenom jednou, takže proto jo. Se tam... Bread, jako tomu se říká 100% bread fermentation, to znamená, jde tam jako jenom bread a kvasí se to jenom breadkama. Jde to určitě, jsou na to kmeny, které, protože některé breadky třeba neskvašují maltózu, jo. Takže tam to často bývalo tak, že ti lidi to udělali, měli to jakože 100% bread fermentation, ale protože i pro ty firmy, které dodávají třeba ty breadkové kmeny, tak je jako složité napěstovat breadku tak, aby tam byla nulová kontaminace, tak vlastně tam byla často i nějaká sacharomyces, jo? Protože když tam máte strašně moc mladiny a jste v prostředí, i třeba úplně laboratorním, tak se stane, že tam ta jedna buňka se tam dostane. Takže lidi to zakvasili tím breadkovým, těma breadkama. Nejdřív jim teda začali kvasit ty breadky nějak, pak to třeba po 3-4 týdnech jako ustane, jo, a pak se zase rozjedou ty sacharomyces, které se mezi tím namnoží a sežerou nějaký ty věci, které zase ta bretka jako nemá přístupné, jo. Případně to nemusí být kontaminace ani té původní kultury, ale vlastně doma ty sacharomyces máme, jako. Takže ono je otázka, jak moc se 100% bread beer dá považovat za 100% bread beer, ale jsou kmeny bretek, které to schopny udělat jsou. Je tam zase velmi vysoké prokvašení. A já jsem se s tím jako zabýval, dělal jsem to vlastně, myslím si, že pro určitý styl piva
to dává smysl, ale většinou asi moc ne, jako jo. A ten pale ale si myslím, že jo, že tam by to šlo. Zase v kombinaci s nějakými chmely to může být ještě zajímavější, no. A překvapivě, Pavel Dvořák, úplně poslední otázka dneska. Máš tam hodně dobrých grafů. Bude to někde ke stažení třeba na tvém facebookovém profilu? Můžu to dát, nebo jestli já i Honzo na tvoje stránky to můžu hodit. Já bych to dal, ty jsi toho autora, já bych to dal k tobě na Facebook, ať se to lidi dozví. Dobře, dobře. Takže jinak teď technicky vzato, tenhle ten stream je vlastně přes YouTube, článek o Vojtovo povídání na pivo. Pivo bude vlastně link na záznam na YouTube a do článku jako takovýho potom dodám, až budeš mít ty grafy na svém Facebooku, tak vlastně to odlinkuju k tobě na Facebook, aby si lidi mohli ty grafy případně prohlídnout, stáhnout. Jasně, nebo... jasně. Ty grafy jsou teda, musím říct, že nejsou moje, jsou většinou z toho Mild the Funk stažené, ale tu prezentaci celou vlastně v PDF-ku hodím určitě na ten, nějak online, abyste to měli. Já hodím to tam asi... uvedení zdrojů je správná cesta, že to není krádež, ale že to je vlastně propagace daného zdroje. Takže jo, hele... Je otevřená ta komunita, jo? Takže já si myslím, že to není nic proti ničemu. Říkali jsme si půl hodiny 40 minut, máme to hodina 5 minut 48 sekund. Ano, tady už nám poučné zajímavé informace, děkujeme. My děkujeme vám za pozornost, že jste to tak s náma dlouho vydrželi. Jinak tady ještě Michal Rout nás sledoval i na mobilu, napsal i příspěvek na mobilu, takže příště nemusíte sedět vyloženě u počítače, můžete být třeba u dobrýho piva ve vaší multipípě nebo vaší vesnické pivnici nebo v zahraničí v pubu. Od toho ten internet je, aby jsme se mohli sledovat, sdílet a nebo sledovat, jsem řekl si blbě, ale abyste to mohli sledovat tady ten pořad. Vojta se určitě vrátí. Vojta se vrátí, protože jsme se bavili a to jsme ještě dneska teda, jak jsme se dopoledne dohodli, vynechali kvejky, protože ty můžou být ať už přírodně jako mix fermentation, anebo prodávaný jako voz, lemandu, jako čistá kultura. Vrátíme se i k solera stylu a k dalším věcem a jak vidíte, prostě se to natáhne. Já jsem rád, že jste se naši diváci, čtenáři, posluchači zapojili, protože proto to má smysl dělat. Já moc děkuji Vojtovi za jeho know-how, za to, že to s náma tady sdílel, protože mi přišlo prostě fantastický, jak se věnuje i domovarníkům a ten, kdo by měl ten zájem, protože já sezon jako takový mám moc rád. A Orval, tady jsme se shodli, je prostě úžasná věc a doufám, že se mi podaří se zúčastnit té degustační soutěže, protože bych byl rád členem toho, nebo součástí toho té degustace a viděl, jak to všechno dopadlo. A můžeme si pak o tom tady popovídat, případně i s váma, s autorama těch daných piv, který nám budou připadat jakože hodně povedený, nebo třeba nepovedený, protože objevování slepých uliček je někdy také velice žádoucí. Takže Vojto, díky moc, díky za tvůj čas a uvidíme se tady určitě při nějaké další příležitosti, tak jako s Michalem s plzeňskou větví domovarníku u ležáku, u tom čistém kvašení, u čistém typu piva. Takže já ti ještě jednou moc děkuju a vám děkuju ještě jednou za pozornost a určitě se prostě tady, co nevidět, zase uvidíme. Já taky děkuju Honzo za pozvání, děkuju všem za pozornost, co to sledovali a jsou rád, že teda byly nějaké otázky, že to teda třeba snad někomu i pomůže při vaření piva. Věřím, že jo. Já jsem se sám dověděl třeba u té poslední otázky Brett Pale Ale, že jsem možná nedělal 100% Brettanomice z kvašení, ale že se mi to možná nějaká ta buňka, protože jak si říkal, rozkvasilo mi to na dvakrát, tak se možná... Jo, to je častý, no. Takže jsem možná dělal i kontaminaci ležákovou kvasnicí, kterou jsem ani tam netažil. Takže moc krát děkuju, vám děkuju ještě jednou za pozornost a uvidíme se brzy. Tak, díky a naschle. Jo, čau.